Takže ahoj, vítám vás u nového videa a dneska to bude video, co jsem dostala na Vánoce ve škole. Dneska byl poslední den školy, a já jsem dostala nějaký dárečky, tak vám je v tomhle videu ukážu. Takže začala bych asi tímhle. Je to prostě levandulový pytlíček. Strašně nádherně voní. A mně se to bude hodit do pokoja, protože já mám celý pokoj tak jakože dekorace do levandula. Jakože vážně omlouvám se za to zavrnění, teďka někdo mi napsal na Messenger asi. Ale prostě je to strašně krásný. Je to prostě strašně nádherně to voní a tohle jsem dostala od Vanessy Pilátové, takže Vanec, moc ti děkuju. Super. Takže další dárek. Vezmu asi tohle. Jsou to takové čokolády. Vypadá to... Počkejte. Takhle. Čokoládky. Musím se přiznat, že už jsem to zkoušela. Je to fakt výborný. Děkuju. Tohle jsem dostala od Veroniky Herzánové. Teď vezmu tohle. Je to prostě takový balíček, kde je tady takhle skřipec. Jestli ho vidíte. Tady dole je svíčka a tady jsou takhle dva perníčky. Tohle jsem dostala od Zuzky Petlákové. Je to strašně hezký, děkuji, Zuzko. Tak. Teď vezmu tenhle kalendář, je od Zdeničky Blahové. Je prostě s kočičkama. Koukejte, tady je britská modrá. Já se teda v kočkách moc nevyznám, ale britskou modrou má moje vlastnice, takže prostě tady takhle. Tohle koťátko neříkejte, že není cute. Prostě strašně hezký. Děkuji ti, Zdení, jsi moc hodná. A pak tu mám předposlední dárek, to že je takový deníček. Tohle s králíčkama. A tenhle deníček jsem dostala od Nikoly Hermanové. Tady to máte od Nikči pro Vikču. Prostě. A je to strašně hezký deníček, takže strašně moc děkuji, Niky. A poslední dárek, který já jsem měla strašnou radost. Jako já jsem měla strašnou radost ze všech. Ale tady z tohohle nejvíc. Protože je to plišák. Jezus. Koukejte na něho. Je to prostě, nevím, Bernardín asi. A má strašně krásný očička. Koukejte. Ale nechápu, proč má modrý uši. Takhle ze spodu. A tady modrý ocásek. Od kdy psům rostou modrý uši a modrý ocas. No ale jinak je super. Je takový hebunkej, strašně hezký. Tohodle pejska jsem dostala od Veroniky Herzánové taky. Stejně jako tady tyhle čokolády. A strašně moc díky, Večo. Takže jsem vám ukázala všechny moje dárečky, co jsem dostala. A těšte se na video, co dostanu od Ježíška doma. Protože to bych chtěla taky dotočit někdy. Po Vánocích asi.
No, asi tak. Tak, mějte se hezky. No, prostě mějte se hezky a těšte se na další videa. Ahoj.